My v Liberci představili jenom Slovanu. Společně s naším automobilovým partnerem, společností Mototechna, jsme chtěli udělat radost hráči měsíce října Milanu Kerberovi. Přivezli jsme mu tohle Subaru VRX STI Rally Speciál. Je to tak trochu bestie na kolech, takže věříme, že se to Milanovi bude líbit. Pojďme na to. Zvuk dobrý. Zvuk dobrý. Nebyl to jenom z vašeho pohledu golově podařený měsíc, ale i výkonnostně. Jak byste ten říjen vnímal celkově ty zápasy, protože samozřejmě bylo to doplněné tím množstvím gólů, ale ten měsíc byl z vaší strany povedený. Myslím si, že hlavně bylo důležité, že jsme to zvládli ty zápasy jako tým. To si myslím, že je nejpodstatnější a to už potom nabaluje ty individuální výkony. A já jsem měl hlavně to štěstí, že se ty přihrávky dobré ke mně dostaly a zúročil jsem to prostě v gól, takže já jsem jenom byl taková ta třešnička na dortu toho kvalitního výkonu toho týmu v těch zápasech. No. A předpokládám, že hráči vyhovuje, když tým praktikuje systém, nebo trenér praktikuje systém, který mu sedí, který je vlastně radostí hrát, tak to asi budete cítit podobně. Určitě, tak protože já si myslím, že jsem ofenzivní hráč, celý život jsem hrál buď levého záložníka nebo útočníka, takže ten post levý obránce je pro mě nový a bylo by to horší, kdybych měl jenom ty defenzivní pokyny od trenéra a to by mě asi tak nebavilo, takže mě to táhne hodně dopředu a strašně, strašně mi to sedí a jsem rád za to, že toho obránce hraju takhle ofenzivně. Sedíme v Subaru, což je Rally Speciál v tomhle modelu, jak si to zatím jako užíváte? Za chvilku najdu na dálnici, tak vám řeknu za chvilku, jak to pořádně protáhnu, ale zatím je to super, zatím ještě jsem neřídil tak silné auto. Jste říkal, že to má kolem 350-400 koní, takže tohle byl vždycky můj sen takového sportáka někdy řídit nebo vlastnit a uvidíme teďka na té dálnici, no, co to ukáže. Co vaše vysněné auto? Je nějaký? Momentálně, já jsem teďka, se mi začaly líbit velké auta, SUVčka, a teďka je moje vysněné auto je GLE Coupé. To je ale tak, myslím, že cena 4 miliony nebo 3,5 milionu, takže... Čekáte si na slevu, ne? Aspoň tak 80% sleva, takže potom bych si to klidně vzal. Jede to dobře? Už to začínáme trošku protahovat. Jsem tady už zase 70, tak musím jít dolů. Já mám štěstí, že tu nejsou spoluhráči, protože včera, když se dozvěděli, že to půjdu natáčet s váma, tak říkali, že si vezmou aut a budou na mě blikat a ukazovat mi fakáče a tady tyhle věci. Takže... Já myslím, že s tímhletím byste jim v klidu ujel. Takže... To asi ano. Vždycky, když se o vás píše, samozřejmě, tak nikdo nezapomene z novinářů zmínit vašeho otce z Eura v Anglii. Je to pro syna fotbalisty těžší, lehčí, nebo vy jste to neřešil, nebo tak jak vy jste s tímhle vyrůstal, jak jste to vnímal? Tak od malička jsem vyrůstal v tom, že mě s ním srovnávali a docela si mě v mládí dobírali a popichovali mě, že mě táta dostane bůh ví kam a že už to mám prostě jisté, ale postupem času jsem to úplně vyhodil z hlavy a soustředil jsem se na sebe, chtěl jsem prosadit jako Milan Kerber mladší a uvidíme, no, jak se mi to podaří na konci kariéry, jestli si mě lidi budou pamatovat jako syn vicemistra Evropy nebo jako hráče třeba Liberce nebo bývalého Slovácka. Nebo. Řeší s váma táta fotbal, předpokládám, že jo? Řešíme každý zápas. Když není zápas v televizi nebo ho nevidí osobně, tak se dívá na internetu a po každém zápase mu zavolám a vždycky to zhodnotíme. A ty dva zápasy mě pochválil, na tom jednom s Duklou byl osobně. A ten druhý, jak jsem dal ten hat-trick s Jabloncem, tak to viděl taky na internetu a říkal, že si hnedka potom musel dát štamporu, takže byl nadšený z toho prvního zápasu a že těma třema gólama jsem to ještě přečil. No. Ještě do kopečka. Bude to hezky, no. Člověk si na to zvykne rychle. To si zvykne rychle, to jsem si myslel, že ten manuál mi bude vadit, ale... Ne, ono, já ale právě, myslel, že si to užívám, to řazení tady je fakt krátké a je to... Souhlasím, je to radost, jako. Tady u toho auta by ten automat možná bylo až zběrstvo. Jo. Ale
sezení fakt super, jako musím říct, že... Jsem rád, že se líbí, Tak jsme dobře žili. Tak já vám děkuju. Já děkuju, že super. Jste si udělal čas. Díky. Tady vypnout. Ještě vypnout.